Já vím, to se mi ubírají sami. Mhm. Jsem třeba mega velký. Je to? Mhm. Tak já tam rovnou doletím do toho města. Tak to dole. Ne, to není to město. Prostě tamhle. Tamhle vidím jenom borce. Takhle se dá nejvíc nafarmit úplně nejvíc skillů. Jirko. Takhle se dá i dobře dostat do baráku. Už to není tohle, to takovouhle? To je moc velká. To je prostě Jirko, to je i ten. To najdeš v takový. Není to kapa. Není to... Ale já těch zápek mám mega málo. To není zase tak moc OP. To říká, že to není dobrý. Čorkář, největší čorkář. GG. Cápek má po srandě. Jirko, Cápek má po srandě. Přesně. A já si bohužel medailon nevezmu. Tak nárveš bombu. Co najde ještě posledního týpečka? Jirko, mám to stopnout nebo máš ještě podat natáčet? Počkat. Au. Hodím se na GG. Už si dojdu pro medailona. Aha. Já už to stopnu, ne? Jo.